Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa a samozřejmě z mé skromné kuchyňky. Dneska si uděláme grilovaný kuře na ohni, takže se přesuneme za chvilku ven. Já to dneska naložím a zítra ugriluju, no takže já to nebudu víc obkecávat a jdeme na prvínko. Jak asi vidíte, mám tady nachystaný dvě kuřata. Ty jsem si umyl a teď si je dám do nějaké větší misky. Teď si vezmu nějakou misku a začneme do toho dávat koření. Já si tam dám grilovací koření. Dám si tam trošku medvědího česneku, dám si tam papriku sladkou, dám si tam česnek čerstvý, přidám kapku oleju, udělám si z toho takovou pastu, potřutím ty kuřata a dám si je teda zavakuovat a na den do ledničky. Grilovací koření tam mám celý, medvědí česnek, takovou vrstičku, papriku sladkou, které tam dám dvě polívkové lžičky a teď si vezmu česnek a postrouhám si ubytě na struhátku. Česnek mám postrovaný a teď se ho tam přidám. Teď tam přidám olej. Zamícháme. Na to ochutnám, jestli je dostatečně slaný. Trošku soli by to chtělo. Trochu přidám. Teď si vezmu ty kuřata v té misce a celý obsah vlastně toho našeho koření dám na ty kuřata. A teď si trošku zašpiníme, protože do toho mákneme ruka a to koření všechno masírujeme pěkně do toho kuřete. A takhle pěkně obalený ty kuřata v tím koření si teda zavakuujeme. Pro ty, co nemáte vakuovačku, tak to vůbec nevadí. Prostě vezmete nějakou zavíratelnou misku a kuřata si dejte do ní a potom do ledničky. Kuřátko mám krásně tady zavakuovaný, naložený a už jenom šup s nima pěkně na den do ledničky. Zítra se vezmu pěkně zvenku a jdeme grilovat. Oheň se nám roztápí, pěkně nám praská a já teda půjdu vzít ty kuřata, vybalíme z toho vakua a půjdeme pěkně napíchnout a dáme motat. Já teďka vezmu ty kuřata a dáme pěkně točit a necháme tam nějaký půl hodinky. Potom sundám alobal a budu další hodinku dodělávat bez alobalu. Po půl hodině teda sundám z toho alobal a už budu dělat jenom bez alobalu a budu potírat samozřejmě kořením, který jsem si nachystal. Namíchal jsem si úplně dostaný koření, jak jste mohli vidět předtím, jenom jsem na to zalil trochu pivem, aby se to ředilo. Vynechám kuřátka točit další hodinu, až nám krásně vyzlátlo, udá se tam krásná kurčička a budou krásně šťavnatý a měkký, už se na něj těším. Kuřátko je hotový a vypadá náramně, takže ho teďka sundám, dám si ho na plech, tam ho rozporcuju, no a půjdeme ho ochutnat. Já tady kuřátko ochutnám, dám to na rychlíka, protože je strašná zima, takže tady kousek stříhníka.
to asi mělo od sebe. Kůžička super. Vynikající. Pro tohle video to bude naprosto všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že vám recept na mý kuře na grillu bude chutnat. Když tak mi napište do komentářů, jak se vám povedlo. Budu rád za každý like, určitě budu rád za odběr a když budete chtít, tak klikněte na zvoneček, aby vám neuniklo další video a další recept. Takže já se na vás budu těšit u dalšího videa, lidi, a mějte se krásně. Čau!